и Бабиша заявил о причастности России к ЧП, назвав подозреваемыми двух предполагаемых агентов ГРУ, которых Великобритания обвиняет в применении химического оружия при отравлении в Солсбери. Musíme všechno vysvětlit. Komu? Angličanům. Ty tady vidíš nějaký Angličany? Rusko má mnoho nepřátel. Ve skutečnosti je nepřítel každý, tedy kromě přátel, kterých je velmi málo. A jestli chcete vědět, odkud se berou ty věčné boje a proč jsme my, Asiati, tak neklidní? Měl jsem tě zabít už tenkrát, ty zmrde. Já vám to řeknu. Brzy bude válka. To vím. Všichni chcípnou a my půjdeme do nebe. Přesně tak. Já neznám, jak vše neslyšet. Dělám si srandu. Proč jsou myšky? Jmenuji se Nikolaj Popa. Proč nezemřel? Jmenuji se Kaf. Vystudoval jsem v Kešeni. Kdo jsem? Kafka. Kafka, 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 Kafka. Nebyl jste někdy v Salisbury? V životě jsem o Salisbury neslyšel.